Nazdar lidi, tady je Nakaši a vítejte u dalšího dílu ze serveru Undermine. Tak a dneska si ukážeme, co se tady změnilo a pak uvidíme, jak nás bude čas. Takže, ahoj, tady zatím nic, ale pořád ještě po nemoci, no, ještě budu možná trošku takhle dělat a tak dále. Ale to mi snad prominete. Tady jsem udělal takový malý, skromný schodiště. Je to u mý farmy na stromy, která je už z části zcela funkční. Z části teda tím myslím, že z téhle části, že jsou tady jenom ty sprusy. A další stromy jsem zatím neudělal. Ale je to tu na ně připravený. Tady budou, myslím si, že ouky. Neboli duby. A taky jsem už předkopal schodiště na další patro, který už mám taky předkopaný, dejme tomu. A mimochodem nám to tady takhle jen tak vyšlo s naší farmou na Iron Golemy. Ale to tady ničemu nevadí, takže si myslím, že to tady můžeme v klidu nechat. A zatím je to tady ve fázi příprav, samozřejmě to kopání zase trvalo 3 měsíce a půl, obrazně řečeno, ale fakt to trvalo dlouho, zase to sežralo pár krumpáčů, pár desítek krumpáčů a ještě jsem koupal tady nahoře, tam to zatím nikam nevede, ale můžeme se tam zajít podívat druhou stranou, nebo respektive ještě napřed zvenku, protože si pak aspoň uděláte obrázek o tom, jak daleko jsem se dostal. Takže tady zase na chvilku vyběhneme. Ahoj slepičko. Tak, tady to je to předkopaný patro a tady ze zhora zase skopávám jakoby naproti tomu a to tak vidím, že tady bude ještě jedno patro a ještě jedno nad tím a to by snad mohlo stačit. A pak tady nějak budeme muset dodělat tenhle ten oblouk a dodělat tohleto. No a takže to nás čeká. Mimochodem jsem zase přišel o všechny věci. A hned vám, teď jsem nějak minul, hned vám ukážu proč. Protože, kdybych měl lopatu, tak to skopu, ale takhle to tu nechám. Protože jsem zase pracoval chvilku na tom hořejšku. No a chvilku, no v podstatě chvilku, ale chvilka to nebyla. Těžil jsem hodně zlato, abych měl na ty oblouky, z toho už můžete usoudit, že tady už jsou ty 3 oblouky hotový. Teď mi zbývá ještě tenhle ten jeden, což zase bude spousta farmení, protože god bloky jdou farmit hrozně pomálu, i s looting 3 mečem a se vším všudy. Ale jo, mimochodem už mám skoro plný tenhle ten sklad na zlatý meče. No a tak to pokračuje. Takže jsem farmil zlato a chtěl jsem to tam udělat až s váma v díle, ale řekl jsem si, že to asi není úplně tak záživná věc. Takže jsem to tam doplnil, ten jeden, co nebyl doplněný, jsem taky doplnil a teď nám zbývá ten poslední a bude to hotový z části. Tak, taky jsem hodně byl těžit na poušti, písek a kaktusy, ne, písek a vypaloval jsem ho, dělal jsem z něj sklo, pak jsem ho obarvoval a dodělával jsem tady ten hořejšek. Tak, pokud si pamatujete, aspoň trošku, jak to tady vypadalo předtím, tak jsem tady přidal tyhle ty zábrany, takže už se nemusím bát, že bych spadnul dolů. Teda, ten strach tam pořád je, ale no, aspoň nemusím mít zase takovej strach. No a v podstatě jsem to tady celý takhle obestavil těma plotama, takže se nemusím bát, že spadnu dolů. Tady to si zatím nevšímejte, tady jsem doplnil sklo. Tohle jsem taky doplnil a tady jsem udělal takovou menší lávovou fontánku. No a tam jsem právě přišel o ty věci. Já jsem chtěl, aby ta fontánka ještě přečuhovala nahoře špičku, ale jak si jsem to nehezky, nedobře vymyslel,
A ta láva se začala rozlévat úplně na všechny strany. No a já jsem si říkal, sakra, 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 sakra. A tak jsem skočil sem dolů. No a protože jsem měl od té lávy, takže jsem chvilku hořel samozřejmě, takže jsem měl půlku srdíčka, tak jsem spadnul sem dolů, rozbil jsem si nohy, byl jsem mrtvej. A pak mi došlo, že ta láva takhle hezky steče na všechny ty moje věci. Jo, což se stalo, takže jsem přišel zase o úplně všechny věci, ale nevadí. No, nějak tak to je. Tady dole, to si ukážeme za chviličku. Už to bude. Tak, tady dole jsou ukrytý čtyři diamantové bloky. Přišlo mi to takový, když už je tam ze spoda vidět, tak proč by tam měla být jenom láva, tak jsem tam dal čtyři diabloky. Zase jsem přitom úplně hrozně brečel, protože se mi nechtělo vzdávat se těch diamantů, který mohly být předělený na krumpáče, ale tak to stane se, no. Takže tady ten hříšek je prozatím takhle hotovej. Tady. Teď už si můžete začít všímat tohodle. Tady jsem to vymyslel tak, že já jsem měl vlastně, když jsem sem přišel, tak jsem většinou používal tuhle cestu. Ale když jsem potom odcházel, tak mi to jakoby táhlo k tomu používat tuhle cestu. A samozřejmě tady byla děura. No a to jsem pak mohl buď skočit dolů, anebo se tady poocházet po tomhle, tom malém chodníčku. Nevím, co to je. A to nebylo úplně přirozený. Tak mě napadlo, že bych tohle to takhle rozšířil. A tady nám pěkně nasněžilo. To není dobře. A udělal tady takový balkónek. A z toho balkónku potom vede takhle cesta nahoru. A tady plánuju někde v těchto těch místech zase dveře, které povedou do dalšího patra. Ale když už je tady takováhle cestička nahoře, tak si můžeme krásně takhle udělat výhled do okolí. Čanky se mi stejně nenačtou, no to už jsem vzdal. Ale no, oni by se načetli, ale já to přepínat nebudu. Aspoň takhle vidíme k Blainosovi a tady k Darnovi trošku. Ne, nenačte se to, dobrý. Tyhle ty cestičky potom, takovýhle ochozy budou do všech stran, ale to jsem ještě nestihl dodělat. A jsem teda rád, že jsem toho stihl udělat takhle hodně. Tak, tady ještě není sklo počítat s tím. Tak, takže jak říkám, hodně jsem těžil písek na sklo a vymýšlel jsem tady to. Jinak pak jsem ještě půjdem dolů, tudy, už mě to zase žene tu tady, vidíte, prostě to je síla zvyku. Tak, teď jen, co jsem chtěl říct, jo, že se mi furt nedařilo postavit ty schůdky, co jsem ukázal na začátku, ty, co by měly vést do té mojí stromofarmy. A udělal jsem asi pět různých designů a s žádným jsem nebyl spokojený, takže jsem nakonec zvolil ten, co tam je. Tak, jinak novýho tady přemýšlím, nic není. No, nic. Tak, kolik máme času? Máme teď 9. minutu. Fajn. Tak bychom se mohli zajít projít. A já jsem vám v minulém díle sliboval, že se zajdeme podívat k novým členům. A mezi tím, toho jste si nejspíš už všimli, protože já jsem zase dlouho netočil s Undermineu, za což se omlouvám. Ale mezi tím přibyl další nový člen a ten člen se jmenuje Rosmarine Rampeport. Teda, počkej, ne, Roupík, jasně. Ano, Roupík nám přibyl na server Undermine. A jako jeden z mála už vím, kde bydlí, teda z těch lidí, co přibyli. A protože on točí a samozřejmě tím, že se můžu kouknout na jeho video, tak si krásně odhadnu, kde on je. A navíc už jsem tam u něj byl na návštěvě, takže se k němu zajdeme podívat na návštěvu a potom se podíváme možná, když nám zbyde čas, ještě k jednomu, a to k Atenovi. A když ne, tak se k němu podíváme příště. Tak, ale Roupík už tady má i vlastní cestičku,
z Netherhubu. Krásně si ji tady vyzdobil takhle Netherrackem. Nevím, kam chodí na ty nápady, ale mě by to určitě nenapadlo. Podívejte se, jak krásně propojil ty textury toho Netherracku, aby navazovaly na ostatní bloky Netherracku. Myslím si, že Ropeek na server Undermine určitě zapadá, protože něco takového opravdu smekám klobouk. Ne, dělám si srandu. On to tady ještě nemá dost dobený, ale to je naprosto pochopitelný, protože tady hraje zatím jenom chvilku. Ale, a teď doufám, Ropeeku, že ti tady nenaspojluju nějakou stavbu. Ale když se ti fakt omlouvám. A za to, Ropeeku, ti posílám nějaký lidi na profil. Jo, takže lidi, udělejte mi radost a Ropeekovi. A podívejte se do popisku videa, tam je takový odkaz, jo, na Ropeekovo kanál. Je tam u toho nějaká poznámka jako Ropeekův kanál. A na to, když kliknete, tak půjdete na Ropeekův kanál a určitě tam dejte odběr, protože Ropeek si to zaslouží. A teď už se vrhnem na tu jeho stavbu. Já si myslím, že kreativitě mu nechybí, protože on vymyslel takovýhle způsob, že dělá takový krychličky nebo obdélníčky a dělá z nich takovýhle různý patvary a tvary a celkově to tvoří jeden velký barák. A já myslím, že ten nápad je moc dobrý. Tady má, koukám, nějakou lavičku nebo hodně nefunkční formu na sugarcane, ale asi to bude nějaký dekorační prvek. A tady má nějaký keříky a všechno. A celkem pěkně to ladí k tomu celkovému baráku. Tady koukám, že předělal, tady měl dřív sklo ve tvaru UM a teď už tady má jenom nápis. Ale opravdu Ropeeku, smekám klobouk kuřecí, smekám hřebínek. A zatím se ti to daří velmi dobře to tady postavit. Nevím, proč je to tady takovýhle odhalený, jestli to byl zase nějaký creeper. Ale doufám, že ne. Tak, tady má nějaký truhličky, určitě dárky od nás, kluků z Undermine serveru. Takový trochu divoký schody, ale funkční, takže... A tady má balkon, jasně, tak tady má další nějakou nefunkční sedačku. Ne, on to bude asi nějaký designový prvek tohleto. Tady má výhled na obejvák. Super. Tak jo. A tady, wow, tak tady už to má hodně rozdobený. Tady má svůj pokojíček, má tady knížky, smrček, borovičku na dlouhé večery a lampičku pěknou, když to nesvítí, možná nějaký stoleček, tady má lampu. Tak a tady ti to nějak přerůstá, měl bys si to zastřihnout, Ropeeku. Nůžkama. Tak tady má obrázek sousedů. Tak teď nám tady přišel Pidi, tak ho pozdravíme. Tak. A podívejte, hele, tady má i dokonce okýnko, průzor. Tak, vím, že tady má hodně problém s creeperama a obecně s mobama, tak tady musím být ostražitej. A vím to hlavně z toho důvodu, že tady jsem mu přinášel na uvítanou malý dáreček, protože jsem měl z Iron Farmy docela dost bloků a chtěl jsem je už dát do toho svého sloupce, ale řekl jsem si, že Ropeek asi využije trochu víc než já, tak jsem mu tady postavil obrácenou beacon. Tak. A je tady napsáno, nemělo by to být obráceně, což měla být nápověda k tomu, že jsem mu tady do truhličky dal malý dárek, který už si vzal, byl tam Diablok. No a když jsem mu to tady stavěl, tak už jsem to měl dostavěný. Ještě jsem tady dodělal tu cedulku a najednou vidím, a jejda, Ropeek se vrátil domů. rychle z okna a pryč. Ale takhle jsem ho krásně obešel, on mezi tím vylez takhle nahoru, já jsem se tady schoval a ťuknul jsem do něj, na což on se lek, ale když jsem potom byl na odchodu, tak on takhle skočil dolů a přímo ke creeperovi a ten mu to tady takhle krásně vyzob. No, takže mu tady chyběl kousek pyramidy, ale naštěstí jsem
použil magický trik a slepičí kouzlo a doplnil jsem tam to železo. Takže s Roupíkem už jsme si tady na serveru potykali a možná někdy něco spácháme i dohromady. Protože je to fakt super klučina a co víc říct. Tak, máme 15 minut a nevím, co víc tady ukazovat. A tamhle ta stavbička mimochodem, ta není jeho, to je Nuvienovo, kterýho si spletl ve videu s Neviou, na Češ mu spousta z vás taky připomnělo, že Nevia je Jirka Král, ale všechno se to zmotalo dohromady, takže tohle je Nuvien, Nevia je Jirka Král, který tu taky hrál, ale už tu nehraje a Nuvien taky ne. Tak, a my se půjdeme kouknout k tomu Athenovi, protože tam už jsem taky byl a teď, jo, tady je Netherportál a doufám, že omluvíte můj hlas v těchto videích, protože jsem pořád ještě trochu nemocný. Takže ten hlas budu mít takový trošku chraplavější než do postud a nos trochu ucpanější než do furt, ale snad mi to nebudete mít za zlý. Tak teď musím si vzpomenout, myslím, že to bylo vedle Michaela. Michael. Tak, ano, tady má tunílek. Tak si takhle zahopsáme. Mně se líbí, jak to tady má pěkně vyzdobený, že tady má prostě na každém tom místě, na který skočíte, takhle ty plenky. Dětské plenky. Tak a teď tuším, že tudy. Tak, asi ano. Jo, a jsme tady. Atentáten. Tak. Já jsem z něj jednou dělal srandu, že je to atentátník a ono to moc vtipné nepřišlo. A to nevadí. Tak a tady má jezírko, krásnou pyramidu. A já jsem tam uvnitř ještě nebyl, jenom jsem se šel tady kouknout, dal jsem mu tady nějaký dáreček na uvítanou a doufám, že se mu líbil. Ale, zajímavý. A je tam nějaký mostík pěkný. Já se teď jako nějak úplně nejsem jistý, co je tady okolo něj, jestli třeba tamhle není Michael. Protože právě má ten portál hned vedle něj. Ale nevypadá to tak a tamhle má creepera. Takže to radši pokoušet nebudeme. A má tu taky pěknou tmu. Tak se radši vyzbrojíme a půjdeme se podívat. Tak, Marta, nekrmit. Marto, nechceš rebečko? Rebečko. Okej. Okay. Sežar to rybo, Marta! Okej. Nekrmit. Tak, budeme pokračovat. Tak, má tu hezký kaktusy, pěkně postavený. Tak, akorát ty dveře má takový trošku, no, nepřístupný. Ne, dobře, dveře budou asi z druhé strany. A tím myslím tam z druhé strany, ale proč to tuto tady všechno takhle projdeme? Rebel. Tak, budeme se podívat tu tady. Ježišmarja. OK. Tak asi z druhé strany nejsou dveře. Tak se tak jako trošku začínám bát, jestli se odsaď dostanu. Aha, tady jsou dveře. Jsem doma, zlato. Jasně. Slepej jak patrona. Tady jsou ty dveře. Dobře, takže nahoře jsme byli, tady je nějaký zajímavý divoký tvar a tady je cesta dolů a tady je portál, Netherportál, k tady jsme mohli přijít, ale
z nějakého důvodu nás to vyplivlo tam nahoře na kopci. Tady je vypalovačka. Funguje, výborně. A tady se dostáváme, jak říkám, já jsem to ještě nebyl. Hele, mám ho. Našel jsem krafťák, tady ještě jeden a určitě se tu schovává dalších x, protože to bych nebyl já, abych nenašel minimálně 10 z nich. Tak, a hele, a tady je už Aten. Čau Atene, uhlí za emerald. No, docela dobrý nápad. Nevím, jak moc by tě pochválil Anselmo za tohleto, ale já mu to říkat nebudu, neboj se. Tak je, jo, ok. Já se to tu jenom projdu, jo? Nevadí. Zakývej hlavou, pokud nevadí. Tak, to beru jako ano. Takže, tady máš nějaký diamanty, hele, ale ten nemůžu si vzít nějaký diamanty? Ano. Tak jasně, takže já si je můžu... Ne, dobře. Je vidět, že tady nezahálí. Má toho tady docela dost. Tady má nějaký truhly na vzduch. Co to by ho moc nepochválil Michael, protože ten sbírá vzduch a dává si ho taky do truhel. A tady se dostáváme do nějakých neprobádaných končin, nebo končitin jeho obydlí. Hele, tady je paní Atenová. Dobrý den, nakaži. Ahoj paní Atenová. Tak... Ale tady to pořád vede dolů. A tady už moc ne. A tady... Žebřík, který vede. A jsme tady zase. Jo, jasný. Tak jo, to by mohlo být od Atena všechno. Vrátíme se zpátky domů. A pro dnešek by to mohlo být zatím všechno. 22 minut, mě to uteklo dneska jako voda. Pidi zabíjí vidry. Nebohé malé vidry, které se pásly u vody. Co? Tak asi ne. No nic, vrátíme se domů a už to bude pro dnešek všechno. Radši nebudeme pít ho rušit, když zabíjí vidry u řeky. Tak a... Jo, jasně, ještě nás čeká hláška dne, teda hláška dne. Hádání hlášky, já jsem to v minulém díle nesplnil ten svůj slib, že budu dávat hlášky. Protože z jednoduchého důvodu, protože jsem byl mimo domov a zapomněl jsem si doma ten papír s těma hláškama. Ale pro dnešek žádnou vybranou nemám, ale mám to tady sebou, ty desky, tak malý hluk. A já to hned nalistuju. Tak, stoupneme si sem, aby nás nerušili slimáci. Tak, a hlášku, kterou budete hledat v dnešním díle, ne, teda ne v dnešním díle, ale v předchozích dílech, no tak, otoď se, tak, zní. Budeme tu s Joinimem popíjet a budeme úplně společensky unavený. Stejně budu zase úplně na kaši. Tak napište mi, ve kterém díle byla tahle ta hláška. Já si tak jako matně pamatuju, ale samozřejmě vám to nebudu říkat. A budu se těšit na další díly, ať už z Undermineu, nebo z Návodů, nebo z čehokoliv jiného, třeba z Bačkory. Dobře, nebylo to vtipný. Tak a mějte se pěkně. A tak, ne, tak. Ahoj, mějte se pěkně. Why did the chicken cross the road? 'Cause the chicken was free to come and go. And if a chicken is free, it'll find its way home most nights. I want a free range chicken. I want a free